Za chvilku se to asi spustí, začne lejt nejspíš, což je radost. Měli jsme místo, hluché místo, kde se nebojovalo údajně, a mně se podařilo najít tři boje, které se odehrály tady kousek od Královy holy. Ale ona se musela stáhnout, alebo Němci byli za chrbtom. To si neříkal, že půjdeme vodopádem. No. Pan Černák, Štefan Černák, to je, ako je hotel, tuto možno 50 metrov od bočka doprava. Jsme v Nízkých Tatrách. Martin Lavaj se rozhodl zapojit do stále neúspěšného hledání největší slovenské záhady, takzvané měsíční šachty nebo také měsíční jeskyně. Podivného podzemního objektu pravidelného tvaru, který měl objevit kapitán Horák v říjnu 1944 za bojů při slovenském národním povstání. Dobrý den přejeme. Nelekejte se ničeho. Hledáme pana Štefana Černáka. Nás poslali z obecného úradu, hledáme nějakého pamětníka, který si pamatuje, co se tu dělo ve 44. a 45. roce. Martin Lavaj je přesvědčený, že dosavadní hledání probíhala na špatných místech. Podařilo se mu najít oblast okolo vesnic Telgard a Vernár, kde se v říjnu 1944 skutečně odehrávaly boje a kde by se prý mohly nějaké jeskyně objevit. Povstalická jednotka, která mala obsadené Hranovnicu, ona se musela stáhnout. Ale ona se musela stáhnout. Alebo Němci byli za chrbtom. Jsme tříčlenná výprava a během necelých tří dnů se pokusíme přijít aspoň na to, kde v okolí se bojovalo a zda tu jsou nějaké jeskyně. První den je kromě pátrání v Telgártu ve znamení výstupu na vrch Králova hola, kde provizorně přenocujeme. Začíná nám jenom dřina, nějakých 8 kilometrů jenom nahoru. Zakopy byly vyskopané od dolného kříža. Ano. Na smerunku meteorky. Ale když Němci přišli do Telgardu, tak přišli, obsadili kotu, Betlehem, nie Besník. Betlehem a partizanů těchto povstalců viděli ještě, co jedia z hora. Pověz mi, co děláš. No, teď jen dávám rolničku, protože jsme v oblasti, kde údajně žije několik desítek medvědů. A potkat nějakého méďu, béďu by nebylo zrovna nejlepší případ. No. A méďové nemají rádi rolničky? A je jaro, oni jsou hladoví, mají rádi maso a nemají rádi turisty. Nebo mají rádi, ale určitým jiným slova smysl. Takže cinkáme, no. Stoupáme čím dál tím výš, zprvu pohodlná cesta se postupně mění. To ale ještě nevíme, jak moc brutální mohou být slovenské turistické cesty. Ušli jsme tak čtvrtinu cesty nahoru asi, přibližně. Čeká nás ještě asi hodinka na takzvanou Martalusku a potom hodina až hodina půl. Tím největším štrkem to půjdeme úplně až na vrchol Královy holy. Stihneme to do 8? Stihneme to nebo zemřem. Možná možnost není. Počasí se zhoršuje, zatahuje se. Za chvilku se to asi spustí, začne lejt nejspíš, což je radost. A cesta se nám zhoršuje. Stoupáme popadaným lesem mezi vývraty a slunce mezi stromy stále proklatě daleko. Leje z nás ze všech. Nechci říct jak. Zatím z nás leje pot a je nám dost vedro. To se ale brzy změní. Nahoře je totiž úplně jiné roční období. Chlapci, jak to jde? Chlapci, jsou ty naši chlapci. Jde to pomalu.
Ještě jsem opravdu nezažil, že by turistická cesta vedla skrz vodopád. Obtěžkán batohem s věcmi na 3 dny, včetně vody, si stoupání opravdu vychutnávám. Tohle je náš dnešní cíl, jo? Přesně tak, tam nahoře. Tak si to vyblejskneme a díme, kde jsme byli. Ale to si neříkal, že půjdeme vodopádem. No, nakonec to vyšlo. Oblast Nízkých Tater byla při pátrání po bájné jeskyni dosud přehlížena. Martinova teorie, podle toho, co zatím o téhle záhadě vím, dává smysl. V dodatečně psaném deníku kapitána Horáka se píše o bojích na konci října 1944. A skutečně tu boje byly. My jsme byli vystahovaní v horách. Tam se volalo Priehyba, jako kde pásli dobytok. A tam bylo to rejdovské, z rejdovské, tam byly také stodolky. A v těch stodolkách jsme byli 2 týdny, nevím, či 2 týdny, všechno vystěhované, lebo nás, my jsme všetky děti, všechno zobrali, co mohli naši rodiče vozom a vyvězli hore na tu Priehybu. Tam to, co tam vede, je ta cesta. Zatímco dole jsme se při stoupání hodně zapotili, poslední fáze našeho výstupu je ve znamení otevřené krajiny a silné vichřice. Člověk si tady naplno uvědomí, co všechno obnášely boje v horách a co všechno museli přetrpět místní, když kvůli bojům museli utéct z vesnice do hor. Chlapci, jak oni zletěli, no zišli dole do dědiny a oni potom přišli hore a povedali, poďte pozrieť, ako horí oheň. Normálne sme videli cez, to sa volá štráfy. Vesnice Telgard byla při bojích na konci roku 1944 úplně vypálená. Místní na neštěstí dodnes nezapomněli. Plakali jsme, no čo jsme mali, jsme věděli, přišli oni z dola, on sused bol jako mu, no, před vojnou. No tak hovorí, že už máme zhorete, že už máme všetko zhorete. No a ostali jako pivnice, čo boli, čo jsme mali dačo schované, a kto nemal, tá, neostal mu nič, holi ostali ľudia, toľko čo oblečení. Podařilo se nám vystoupat až na vrchol Královy holy. Vylezl jsem víc než 1000metrový výškový rozdíl a být tu nastoupená jednotka, řeknu si o metal odolnosti mezi novináři. Je tu ale jen malá místnost, tak akorát pro 3, kde se dá nouzově přespat, a já se konečně můžu Martina zeptat, proč nás vytáhl právě sem. Horák, to je ten chlapík, co napsal deník v 44. roce, popsal povstalecký boje, kdy oni potom byli ukryti v té jeskyni, a ty boje popsal tak přesně, že se podle nich teoreticky dá určit místo, kde se odehrály, pokud člověk se ponoří do archivu a něco tam najde. No a už mnozí badatelé přede mnou, třeba Ivan Mackerle, Walter Pavlič, zjistili, že během Slovenského národního povstání došlo k těm hlavním bojům v oblasti středního Slovenska. A konkrétně třeba tady v té oblasti Telgártu byly nejprudší boje v září roku 1944. Walter Pavlič se potom zaměřil na oblast v Belianských Tatrách, která je zase nadějnější geologicky. A Ivan Mackerle a další badatelé, včetně mě, se snažíme to rozkrýt tady v okolí Královy holy, kde tedy došlo v 44. roce v září k bojům, které by mohly být podobné, jaké jsou popisované v tom deníku. Nicméně je tam asi období 14 dnů, 3 týdnů, kdy jako kdyby boje ustaly a nic se nedělo. A právě o tom období paradoxně mluví ten deník, že se bojovalo. Martinovi se tedy podařilo pokrýt bílé místo při dosavadním pátrání. Pokud je deník pravdivý v tom, že udává správná data, je okolí Telgártu skutečně zajímavé. Měli jsme místo, hluché místo, kde se nebojovalo údajně, a mně se podařilo najít 3 boje, které se odehrály tady kousek od Královy holy v oblasti Smrčina nad Vernárom, kde právě v tom období, i jak popisuje deník, i v realitě se něco událo. A ty si jdeme zítra prohlédnout.
Usínáme v malé nepohodlné místnosti s nohama u dveří, kterými lomcuje vichřice a kterými pekelně táhne. Druhý den nás čeká hledání stop po válce, které se ale zvrhne v nečekané drama. Tohle je nejspíš velký pes, ale možná taky malý medvěd. Tak už na nás pršelo i sněžilo, teď začaly padat kroupy. A slyšel jsi tam nějaký co? Takový, jako když někdo odkašlá, nechápem.